No takže dnešní video bude, většinou víte, že jsem taková no takže něco vám přečtu z knížky. Tu mám vlastně do školy, je pro 3. ročník. Chodím taky do 3. třídy, no a za náma je moje kamarádka, s kterou jsme se teď pohádali. Teď jsme se připravili, že uděláme nějakou tu challenge, že jí dát něco do pusy. Ty snad mělo napadnout už dávno, ne? No takže možná, že za náma za chvilku přijde moje mamka, no takže já vám přečtu. Kolik je nás dětí v Burlebinu? A napsala to Astrid Lindgrenová. Tak a začínám číst. Ty poslouchej aspoň. Já nebudu. Jmenuji se Lisa, jsem holka. To se ostatně pozná podle jména. Je mi 7 let a brzy mi bude 8. Někdy mi maminka řekne, jsi už přece mámina velká holčička, mohla bys teda dneska utřít nádobí. No a někdy říká Lase a Bose, malý holky si ještě nehrají na indiány. No na to seš moc malá. Tak bych ráda věděla, jaká vlastně jsem, jestli velká nebo malá. Když někdo myslí, že je člověk velký a druhý zase, že je malý, je možná starý. Zrovna tak akorát. Lase a Bose, to jsou mý bratři. Lasovi je 9 let a Bosovi je 8. Lase je strašně silný a umí utíkat mnohem rychleji než já. Ale já umím utíkat stejně rychle jako Bose. Někdy, když se mě tím běží tohle nechápu. To jsem asi přeskočila zase řádek jako ve škole. No, ne, že já bych neuměla číst, ale prostě je to kravina. No, takže jo, já vám přečtu jednu pásničku, kterou já vám ji první přečtu a potom vám ji řeknu z paměti. Jsme si ji měli naučit. Ježičky na drátě, proč vy se dnes tolik hádáte? Vždyť my se radíme, lidičky, smály se veselé Jiřičky. O čem se radíte, povězte? My se tu radíme o cestě. Vždyť děti jsou již tu druhou sloku si nepamatuju už. No, takže umím tu první. Ježičky na drátě, proč vy se dnes tolik hádáte? Však my se radíme, lidičky, smály se veselé Jiřičky. No. A potom tady. I když mraky brečí z výšky, zimním spáčům nad pelíšky, neruší to jejich spánek, že je říjen uplakánek, že za rohem číhá zima, to je vůbec nezajímá. Zimní spáček jenom lehne, usne ani uchem nehne. Ježci, křečkové a sisly na mráz ani nepomyslí, jezevci a medvědi o zimě nic nevědí. Já potom jsem viděla. Zkusíme kousek té Aničky a básničky. Takhle vypadá. Tady to. Anička básnička se to jmenuje. Napsal to Eduard Petiška. Pojď si sem aspoň sednout. Přečteš něco ty? Pojď si aspoň sem sednout. Nechci.
Tak já začínám číst teda. Že bychom jako půlku ty, půlku já bychom přečetli. Bylo by to hezčí. No. Dědečku, proč musím to stavnout, protože mě mamka volala. Teď jsem pěkně zmuchlala. To je taky blbá ta. Tady se mi líbila moc je, anebo Tejtun. Tam přečtu a potom tam do něj jdu. No je to, jmenuje se Chytlý rhář. Napsal to Matěj Mikšiček. Začnu číst. Jak ty tam, aby si mě viděl. No, tak. Byla jedna princezna, která nechala po celém království rozhlásit, že si někoho po celém království rozhlásit, že si někoho jiného za manžela nevezme, leč kdo by i tak uměl zalhat, že by mu podivila a nedala mu za pravdu. To bylo pojednou na náruče. Tak já to tedy zkusím, dívenko. No, tak a začal lhát. Princezno, já jsem jednou viděl jedno semínko, který jsem zasadil. A princezna, ne, já nevím, co dělám, vždycky přeskakuju řádky. Takže prostě já to dělám i fakt ve škole, Pavlí. Já třeba čtu, nejednou jdu na druhý řádek a učitelka říká, Manuelo, kde čteš? Kde jsem skočila? Já jsem tady. No a princezno, já jsem zasadil jedno semínko, která se podobalo tvýmu já nevím, jak se to čte, to je moc dlouhý. Motříčkovi. Co to vlastně znamená? Motříček, když ho třeba někdo křtí, tak je to takový motříček. Ne, to jsem slyšela, nevím. No, takže k motříčkovi. A princezna na to. Ale to může být pravda. Potom. Prostě tady v té pohádce jsou těžký slova, sakra. Ale tohle jsem vám přečetl, la. Já teď nevím, jestli jsem vám to přečetla celý. Já prostě budu to číst od každého jedno. Tak kousek. Ach jo, ta pohádka byla hezká. No, mamka nás volala na jídlo. A já už jsem tady viděla přímo tu pohádku. Tady bude, tady mezi. Já jsem taková blbá, tady. A to vám přečtu celou, protože ta se mi fakt líbí. Já vám přečetnu tady to. To je jako něco takového jako básnička. Měsíce se to jmenuje. Měsíce. Leden na rampouchy hrál, únor posune den dál,
trávu tlačí vzhůru, duben barví stromům kůru. Květen barevný má fráček, červen zpívá je ptáček, červená je léto u vody, srpen spadne příhody. Teď jsem si sednout ke mně. Příhody. Září škola volá zas, říjen podzimní je čas, listopad spí zahrádka, prosinec je pohádka. No a teď vám přečtu, jmenuje se to kalendář. Tak a začnu číst. Matěj se občas zastaví u tety Aleny. Teta má na stolku měsíčkový kalendář. Kde jsem teď? No, takže tohle by byl asi konec. My za chvilku natočíme pravda nebo úkol, anebo tu challenge. Natočíme pravda nebo úkol nebo challenge. Pojďme na to se rozhodni, aby se mohli na to jít podívat. Stihneme obědě? No, takže asi první natočíme tu challenge. Jo, a už řeknu to ne, to vlastně uvidíte se. Takže já se s váma loučím, tak čau! Pojďte se mnou rozloučit. Teda žďárbu. Wow!